Když můj děda byl cca v 7. třídě, tak jejich škola se začala opravovat a tak v zadní stěně třídy se objevila celkem dobrá díra, kterou by člověk prolezl. A jelikož děda seděl v poslední lavici, nenapadlo ho nic lepšího, než když se učitel nedíval, psal něco na tabuli, prolézt tou dírou, oběhnout třídu, zaklepat na dveře a vrátit se zpátky na místo. Učitel se samozřejmě otočil, šel se podívat, kdo klepal a tam samozřejmě nikdo. Takhle to dědovi procházelo 6 měsíců. Co jste to měli za učitele? Než si učitel všimnul, že není na místě, takže přišel k těm dveřím a počíhal si na něj. Děda zaklepal, učitel otevřel, děda se lek a začal utíkat. A učitel za ním. Děda takhle běžel asi 4 kilometry přes pole, než to učitel vzdal a vrátil se do třídy. Ten den se děda už do školy nevrátil a učitel mu do žákovský, kterou nechal ve škole, napsal poznámku za vyrušování hodiny a zanedbání školy, ale dopsal mu tam 1 z tělocviku se slovy: tak rychle jsem ještě nikoho nikdy neviděl běžet. Dědovi je 76 a tuhle historku nám vypráví